Krásný den. Mně se tu v poslední době sešlo několik otázek od žen, které se nějakým způsobem trápí ve vztahu. A vybrala jsem tuhle. Sleduji už dlouho vaše videa na YouTube a vždy mě opravdu hodně povzbudí k práci na sobě. Úplně nevím, kam přesně pokládat dotazy, tak to zkouším touto cestou. Momentálně řeším situaci, kdy jsem partnera odehnala z našeho vztahu kvůli své nezdravé závislosti na něm. Stýkáme se s dětmi, nedávno jsme obnovili náš sexuální vztah, ale stále vnímám, že má ke mně hlubší city. Jenže vztah jako takový zpět nechce. Nevěří, že by to mohlo být jiné. Je mezi námi přátelství, jiskra, vášeň. Ptám se sama sebe, jestli je nějaká možnost, že se to v něm překlopí a bude vidět náš vztah ještě někdy jako perspektivní, a jestli je tahle cesta přes společné večery tou správnou cestou? Je nám spolu hezky, ale říkám si, že tak tomu nikdy neukážu, že jsem na sobě zapracovala. Myslíte si, že je možné takový vztah ještě obnovit? Snažili jsme se o to už několikrát, ale svou závislost jsem si uvědomila až nedávno. Děkuji. Tak já děkuji za dotaz. A jak už jsem říkala, já jsem dostala několik otázek, které se týkají vztahu k muži a co mají společné, že toho muže miluji, ale on nějakým způsobem se chová tak, že mě to zraňuje, nebo právě třeba jako dokonce odešel za jinou ženou, ale se mnou se pořád stýká a tak dále. A co tam v těch vztazích vidím? Že jako žena udržuji vztah s mužem, který je se mnou jenom tak napůl. Buď to chodí po večerech a máme sexuální vztah, ale je to odsaď pocaď, nebo má dokonce už i jinou partnerku, ale občas se vídáme, dáme si spolu kafíčko a tak dále. A jak se na tohle podívat? Já bych řekla, že jsou takové dvě cesty. A za prvé se dá použít možná v některých případech, za druhé se dá určitě použít ve všech případech. Jo? Tak co je to za prvé? To za prvé je popřemýšlet nad tím, nakolik si mě tenhle muž opravdu váží nebo neváží, a nedělat kompromisy ve vztahu. Nedělat kompromis ve smyslu, dovolím, aby on se mnou byl jenom tak napůl, aby mě občas navštívil, aby měl se mnou sex, a já jsem pro něj plně, ale pro něj jsem jenom něco, co není součástí jeho života doopravdy. A je to hodně o sebehodnotě. Je to hodně o vnímání vlastní hodnoty a to, že si dovolíme chtít muže, který tam není jenom napůl, ale naplno. No a to souvisí s tím druhým tématem. Jo, takže v tom prvním, když byste chtěli být radikální, tak si řeknete, hele, tohle já žít nebudu, jako sorry prostě, já chci s tebou vztah naplno a když ty nechceš naplno, tak se pojďme raději nevídat. Jo, já vím, že to je těžší, když máte spolu děti a nějakým způsobem tam je to předávání a tak dále, ale nemusíte spolu mít sex. Co ale je důležité, že to téma nízké sebehodnoty se bude objevovat pravděpodobně i v jakémkoliv dalším vztahu. Takže to není jenom o tom už muži, ale je to o mně. Co já jako žena vyzařuji? A já jsem četla otázku, kde bylo řečeno, já jsem závislá na tom muži. Tohle téma obrovsky souvisí s tématem táty. A i ty další kompromisy, které děláme ve vztahu. Jo. A když ten táta nám vlastně nedal třeba prožít, miluju tě bezvýhradně, miluju tě bezpodmínečně, seš moje milovaná holčička, jsem tady pro tebe, vždycky tě budu podporovat, vždycky tě budu chránit. Ale třeba naopak, ta dívka zažila, že o lásku a pozornost toho tatínka musela bojovat. A že si ji všimnul, když byla hodná, že si ji všimnul, když byla úspěšná, že si ji vlastně všímal a dával jí tu pozornost podmínečně, tak je dost možné, že se z toho pak i do budoucna vytvoří vztah k mužům, kde já si tu jeho lásku jak kdyby musím zasloužit nebo vyškemrát a podobně. A tím pádem, když chceme nějakým způsobem uzdravovat ten vztah k muži, tak většinou potřebujeme sáhnout ještě mnohem hlouběji.
A ta sebehodnota souvisí s mnoha faktory v našem životě a vztah s tátou hodně ovlivňuje vztah s muži. A proto já bych se dívala i na tohle téma. Jaký byl vztah s tátou? Jak moc on tam byl nebo nebyl? Jak moc tu dívku miloval? A nebo on ji teda většinou vždycky miloval, ale ne vždycky to dával najevo vhodným způsobem. Tak jak to dával najevo? A co tam případně chybělo? A pak je to o léčení. A někdy vyloženě to může být opravdu o terapeutické práci, kontinuální terapeutické práci, individuální sezení jeden na jednoho. A současně já ve svých programech taky velmi často tohle téma tvořím, protože je tak často zastoupené, je obrovsky často zastoupené. Není to jenom nějaký jeden unikátní příběh nebo pár, souvisí to vůbec, jako řekněme, s generačním chováním nebo generačními prožitky, jak se otec chová k dceři například. A když by vás k tomu to zajímalo víc, tak já teď mám aktuálně otevřený kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu, který je o vztahu k mužům a o uzdravování vztahu k mužům. Uzdravování vztahu s partnerem, s ex-partnery, no a právě i s tátou. To bývá, musím říct, nejsilnější téma. Tenhle můj kurz už pár dní běží a ženy v něm hodně sdílí. Právě jsme otevřeli i kapitolu tatínka. A já musím říct, že jsem po každé znovu a znovu dojatá a i jako šokovaná, kolik bolesti v těch vztazích s otcem ženy zažívají. A tuhle bolest můžeme léčit a vztah s tátou můžeme léčit. Ať už on žije, nebo třeba i nežije, ať už ho známe, nebo dokonce ani neznáme. A důležité je, abychom tohle téma nějakým způsobem narovnali a uzdravili k sobě. A můžu vám říct, že když se to stane, tak spolu s tím pak přichází velký klid a úleva. A to vytváří ten pocit vnitřní jistoty a vnitřní síly, takže když ty potom třeba jako žena, která, jak si psala, si závislá na svém partnerovi, nebo byla si závislá, dokud jste ještě naplno byli spolu, a ono to může opravdu souviset s tím tátou, který tam třeba nebyl a ty si nějakým hodně silným způsobem toužila po jeho lásce, po jeho blízkosti, a tak se tak hodně upneš potom na toho partnera, až je to na něj moc. To je možný scénář, třeba to bylo jinak v tvém případě, jo? Ale je to jedna z možností, jak se to mohlo odehrát nebo nastavit v tvém životě. No a ve chvíli, kdy ty jak kdyby dosedneš, zahojíš tuhle bolest v sobě, tak najednou vzniká mnohem větší vnitřní síla a vnitřní klid. A něco v tobě se změní, takže i jinak vyzařuješ. A vlastně pak, když se setkáš s tím tvým mužem, tak najednou už tam nejsou, řekněme, taková ta chapadílka, jo, nebo ty háčky, to, co on třeba podvědomně vnímá a před čím utíká. Ale seš tam jako sebevědomá žena, která má svůj život a má svou hodnotu, a ono to vytváří najednou jiný kontext toho vztahu. A v tomhle smyslu bych chtěla říct, že i ty vztahy, které se někdy možná vlivem, já nevím, přehnané závislosti nebo upnutí se na partnera můžou až rozpadat, že se najednou začne měnit ta jejich dynamika. Může se taky stát, že ve chvíli, kdy v sobě tyto kroky uděláš, že tě najednou začne zajímat i jiný typ mužů, že najednou budeš mít jiné nároky a třeba ti i stávající partner přijde nezajímavý. To já nevím. To určitě nechci říct, že by si nad tím stávajícím vztahem, i když je to teď takový vztah, nevztah, napůl vztah, měla zlomit hůl, ale to se ukáže časem. Ale já bych každopádně víc než na narovnávání vztahu se zaměřila na ukotvení se v sobě a tuším, že by tam velkou roli mohlo hrát právě i téma tatínka. A jinak kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu není jenom o tatíncích, je prostě o mužích a našemu vztahu k ním, protože my někdy na základě takových bolavých vnitřních vzorců buď to přitahujeme ty takzvaně špatné muže do svého života, a nebo zažíváme bolavé reakce ze strany mužů.
protože jsme na to nastavené. A já nevím, jak moc tohle zdůraznit. Určitě jsou vztahy, kde je to toxické, ten muž je vyloženě zlý, je manipulant a já nevím co. Jo, tam bych řekla prostě nohy na ramena a utíkej, utíkej. A to není jenom o tom, že by všechno bylo o našem vnitřním nastavení, ale naše vnitřní nastavení má obrovskou moc. A my vlivem toho vnitřního nastavení podvědomě i tvarujeme chování partnera. Jak příklad uvedu. Například, můj nevlastní táta je takový, že on si nerad nechává poděkovat, respektive on neví, jak přijmout vděčnost a poděkování. Jo? A to může být za cokoliv, to může být za drobnost nějakou nebo i za velkou věc, ale vlastně je v rozpacích a neví. A já pokaždé cítím, jak on to doslova jak kdyby odpuzuje nebo tlumí, jakože tam vytvoří takový tlumič. A naopak určitě znáte lidi, kteří s lehkostí přijmou pochvalu, s lehkostí přijmou dár a vy rádi pochválíte, rádi obdarujete. To je to energetické pole nebo vyzařování, o kterém mluvím. A my také vyzařujeme. Vyzařujeme někdy to, aby nám lidé projevovali respekt a úctu, aby si nás vážili, anebo naopak vyzařujeme, ke mně si můžeš dovolit, co chceš, já to snesu, já to vydržím, já jsem vděčná za cokoliv, co mi dáš. A tohle je špatně. A to jsem cítila i v tom příběhu, který jsem četla. A tohle je důležité uzdravit. Tak doufám, že vám to přineslo inspiraci i mnoha dalším, kteří tuto otázku neměli, ale třeba to téma nějakým způsobem znáte ze svého života. A budu ráda, když video i přesdílíte někomu, komu by mohlo pomoct. A pokud vás zajímá, o čem jsem mluvila, tak prozkoumejte na mém webu denisapalečková.cz kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu. On je i součástí trilogie Láska je tvůj zdroj a je hodně, hodně o vztahu k sobě, o lásce k sobě. A v této konkrétní části je právě o vztahu k mužům a k tátovi. Mějte se krásně, pokud chcete, můžete naskočit, ale už jenom poslední den, nebo do pátku, do půlnoci a využít tuhle možnost, protože pak kurz opět zavřu, já ho aktivně provázím a budu ho opět provázet až někdy v polovině dalšího roku. Takže jestli vás to téma zajímá a je aktuální pro vás, využijte možnosti teď. Mějte se krásně a budu se těšit opět na viděnou.